do Lutín a Javůrek Jan Plovice. Přitlač, přitlač, přitlač. Přitlač, kroně. A to tam je jedna skončilo utkání, Tomáš Zachá, ve kterém zvítězil. Jedna zvítězil Tomáš Kajpon. A za tamé číslo 3 zvítězil Stojček a stává se druhým finalistou. Na to tamé číslo 3 nastoupí Doležil Aleš, Sokol-Dědice a Mazánek Matěj, Tory Brno. Na tamé dvě utkání čtvrtý úzká zvítězil čtvrtý a získá bronzovou medaili. O bronzovou medaili se utkají také Moudrý a Podhola. Moudrý Matěj a Podhola Matyáš na tatami číslo 2. Na tatami 1 by měly být nastoupeni Damajka Maxim a Mikulice Jaromír. Damajka Maxim, Mikulice Jaromír na tatami číslo 1 a váha kategorie do 3,75 kg. Na tatami číslo 4 zvítězil Javůrek. Nastupují Daniel Simon, SK UP Olomouc a Halíček Marek, Veselina Chorovou, tatami číslo 4.